Mezi Břeclavské železničáře přijel jeden z největších sovětských strojvůdců, nositel Stalinovy ceny, poslanec nejvyššího sovětu Sovětského svazu, Stachanovec Viktor Grigorievič Blaženov. Přijel, aby pomohl našim strojvůdcům pětistovkařům ještě lépe ovládnout nové metody práce. Úderník Leopold Indra pozval vzácného hosta na svou lokomotivu. Výborně si rozuměli. Na počest návštěvy Stachanovce Blaženova uzavřeli břeclavští železničáři řadu hodnotných závazků. Nedaleko Břeclavy ve Valticích je státní dopravní škola, kde se hoši a děvčata učí řídit železniční dopravu. Také sem, do jednoho z učebních kroužků, přišel strojvůdce Stachanovec Viktor Grigorievič Blaženov. Žáci, kteří čerpají ze zkušeností sovětského dopravnictví, byli diskusí obohaceni o mnoho cenných poznatků. Návštěva sovětských Stachanovců byla všem našim pracujícím velkou vzpruhou do další práce.